Více než stovka stánků a tisíce návštěvníků, tak to byl už 16. ročník slavnosti holovouských malináčů. V rámci akce se prezentovaly především firmy s regionální produkcí. K zakoupení tak byly produkty, které mají certifikaci Podkrkonoší regionální produkt. Mít tento certifikát znamená pro výrobce určitou výhodu. Když jezdíme po trzích se svými výrobky, tak vlastně ty zákazníci si přesně vědí, kde je Podkrkonoší, kam s tím produktem a dokáže si představit, kde vlastně my působíme. Získání certifikátu obnáší mnoho práce a úsilí, výsledek pak ale stojí za to. Jako firma máme tu sídárnu spálenou teprve od prosince 2017. Ale máme velký štěstí, protože láska ke zvířatům, což je jakoby moje starost, je tam úplně v perfektní péči a zase přítel umí tak dokonale udělat ten sír, že máme štěstí, že nás to takhle potkal a zkoušel, to můžeme dělat. Někteří držitelé certifikátu i přes svůj pokročilejší věk stále této výhody využívají. Jsou ale i tací, kteří za sebe schání nástupce a pokračovatele svého kvalitního řemesla. Důvodem je jediné, po desítkách let tvrdé práce je to odchod na zasloužený odpočinek. V rámci holovouských malináčů se předávaly certifikáty i několika novým zástupcům, kteří vyrábějí ty nejkvalitnější regionální produkty. Letošní rok značku získá 5 nových produktů a rozšíří tak rodinu Podkrkonoší regionální produkt. Podzvičinský čerstvý kozí sýr v syrováce firmy Farma Podzvičinou paní Lenky Lacinové. Další se nám může nachystat firma Janka a paní Jana Kobištová, která získala značku pro své Kobištovy oplatky. Originální značku získávají také miletínské modlitbičky firmy Erben SRO. Nově se regionální značkou může chlubit také přírodní kosmetika Almaliné firmy Almaliné SRO. A páté, to je takový staronový člen, je to pan inženýr Kučera, který rozšiřil svou rodinu Podkrkonoší regionální produkt o produkt ovocné mošty z Koneckumí a také prodlužuje své certifikáty na včelí med z Koneckumí a jablka z Koneckumí. Gratulujeme! Dalším 14 firmám pak byly certifikáty prodlužovány. Všem producentům moc gratulujeme k udělení certifikátu a značky Podkrkonoší regionální produkt. Doufejme, že vám přinese jen to dobré a že budete tím propagovat naše krásné Podkrkonoší. A ještě vás prosíme, potlesk pro ně samozřejmě. Až budete odcházet z parketu, zastavte se pod pódiem, ještě pro vás paní manažerka s paní předsedkyní mají nějaký úkol. Takže děkujeme ještě jednou, Podkrkonoší regionální produkt 2018. S produkty, které nesou značku Podkrkonoší regionální produkt, se tak budete moci stále častěji a ve větší míře setkávat nejen v Podkrkonoší, ale i v širokém okolí. Jsme plní očekávání, co pro nás jako tato značka bude znamenat, to je pravda. No, tak já si myslím, že ty zákazníci už vlastně za tím certifikátem dneska vidí i tu kvalitu toho výrobku, že to není prostě jako v těch obchodech, nechci jmenovat, ale že prostě to má nějakou kvalitu, protože jen tak nějaký výrobek by to asi nezískal.